zápasů, všechny tři dnes po druhé v černých dresech. Náš tým nejraději, tato generace obléká bílé dresy, takže tím je tímto oblečením je alespoň přání většiny hráčů splněno. Robert Lang pozdravil hlavního rozhodčího a to je také rarita, protože dnešní zápas bude řídit Kanaďan Dan Meruelli. Tady je Joe Sakic, který nestihl tradiční rituál v půlkruhu rozhodčích. Šrám v obličeji, který mu udělali Švýcaři jako určitou památku na ten pro Kanadu tak nepříjemný zápas. Chrání Sakic plexisklem. V naší brance Tomáš Vokoun, na druhé straně Martin Brodor, tedy obě jedničky, žádné šetření se, Tomáš Vokoun na vlastní přání nastoupil do brankoviště, takže tahle otázka byla poměrně brzy vyjasněna. V naší základní sestavě bychom neměli najít žádné změny, v obraně budou Špaček a Tomáš Kaberle a v útoku Jágr, Straka a Prospal v centru. Ale ještě k tomu řízení zápasu v Salt Lake City i v Naganu na posledních dvou olympijských hrách, kde startovali hráči NHL, rovněž řídil naše zápasy s Kanadou Kanaďan Bill McCreary, v obou případech velmi férově. Ale na tomto turnaji až dosud rozhodovali zápasy rozhodčí z neutrální země, takže nasazení Kanaďana Dana Meruelliho trochu překvapilo. Byť, jak říkám, není to zase od té doby, co NHL startuje se svými hráči olympijské soutěži, zase tak neobvykle. Navíc to není zápas, kde by šlo o život. Sami Kanaďané říkali, zápas se nejde o život, ale musíme hrát naplno. Musíme se dostat do té pracovní pohody. Kanaďané provedli další úpravy v sestavě. S Blakem by měl nastoupit v první obraně tento muž Robin Regier. Jerome Iginla bude hrát se Sakikem a na levém křídle bude Simon Gagné. Tak v tomto složení hrála formace číslo jedna v kanadských dresech také v tom předchozím utkání proti Finsku. Podívejme se ještě na složení našich formací. V obraně by měli hrát Malík a Špaček, Kuba a František Kaberle, kromě prvního útoku Jágr, Prospal, Straka by měli nastupovat formace takto: Hejduk, Lang, Ručinský, Erat, Výborný, Bulis a Hemský, Oleš, Kotalík. Petr Čajánek je připraven na střídačce pouze, kdyby bylo nezbytně nutné hrát. Zahájeno utkání Kanada, Česko. Kanaďané se hned tlačí do předu. Gagné trefil Kubinu, Prospal. František Kaberle hraje se 7 minut a 11 sekund a jenom jednou byla hra přerušená. František Kaberle musí hrát. Gagné. Už je na ledě Tomáš Kaberle. Straka. Zůstal na tu akci úplně sám. Přišel o puk. Richards. Naježdí tam Draper. Vokoun dostává gól. Brett Richards, čas 7:37, Kanada vede 1-0 a končí svůj gólový půst na tomto turnaji. Tak to nebyla nijak nebezpečná střela, ze začátku to vypadalo na takové nahození, které ale propadlo Tomáši Vokounovi mezi betony. Myslím si, že ani sám Richards nedoufal, že by z tohohle mohl být gól. Situaci 2-2, Tomáš Kaberle byl kousek od Richardse. Nad jeho hokejkou prošlo to nahození a možná, že se o ní i trošku otřelo, ale tohle to byl rozhodně gól, který jsme nečekali po takovéhle střele. Potom výborně odchytaném. Ručinský zůstal na ledě, doplnil ho Straka, obraně Kubina a Tomáš Kaberle.
Kanaďané nasazují zase úplně novou přesilovkovou formaci, ve které je Ryan Smith před brankářem, Blake, Le Cavalier, je tam také St. Louis a Richards. St. Louis má puk a je to 2-0. St. Louis našel neuvěřitelnou mezírku mezi betonem a tyčkou. Tohle místo si Vokoun nepohlídal a v čase 11-19 Kanaďané využívají první přesilovku zápasu. Pak to byla hodně překvapivá střela. St. Louis z pozice, odkud se obvykle rozehrávají puky před brankou do nebezpečného prostoru, vypálil. Podívejte, on stojí na brankové čáře. Z jakého úhlu dokázal prostřelit Kubinu i Vokouna? Trošku nepochopitelné, jak se ten puch mohl dostat do naší branky. Vypadá to, že se odrazil od Pavla Kubiny. A v každém případě tam Tomáš Okon měl kolem svého kolena skulinku mezi tyčkou a betonem, kdy ten odražený puk potom proklouzl. Kanada tedy určila zcela opačný vývoj tomuto zápasu než poslednímu vzájemnému souboji ve finále, že útočné pásmo. Down. Bertuzzi. Paček zastavil rukou a na podruhé vypíchl Bertuzzimu, alespoň na chvilku kotouč. Obraná práce Kotalíka. Thornton. Bertuzzi. Kokoun. Ale ještě pozor na Prongra. Pronger dává třetí gól. Čas 19:24. Tak tohle je zatím třetina hrůzy, protože Kanaďanům padají do Vokounovy klece rány ze všech pozic. Pronger měl celkem ideální situaci. Puk šel mírně v pomalém pohybu proti němu. Někde mezi kruhy. Naše obrana byla hodně rozhozená. Po té první šanci, tohle to byla ta první rána, kdy z našich obránců vypíchl ten puk a Pronger se trefil přesně. Možná, že si máš Vokoun ještě sáhl na tu střelu. Ta rána byla tečovaná první hokejkou, která byla před Prongrem, a potom ještě se odrazila lehce od vyrážičky Tomáše Vokouna, ale řekněme, že tahle branka byla nejpřípadnější ze všech těch tří. Mně to byla gólová příležitost, Pronger vypálil prudce a díky těm tečí. Straka totiž mohl dorážet ten volný kotouč, než tam přijel Gagne a odklidil puk do rohu. Takže přesilovka 5-3 bude trvat 59 sekund. Český tým na tom není v přesilovkách nějak skvěle. 14% využití zatím hry v početní převaze. Jágr. Kubina. No. Kubina dává gól! Čas 33:46. Stačilo 14 sekund, nebo dokonce jenom 13 vteřin. Té přesilovky 5-3 a z Jágrovy přihrávky skóruje Pavel Kubina. Důležitý byl ten souboj u mantinelu, kde jsme přehráli dva Kanaďany. Tam velmi dobrou práci odvedl Prospal. Jágr vybrusil na střed hřiště a Kubina umí vystřelit z voleje. Z voleje, to my víme. Perfektně se opřel. Prodor se musel přesunovat. Zaujal ten správný brankářský postoj. Kubinova dělovka zmizela v kanadské síti. Už je to veselější. Stali jsme se do tlaku, lépe bruslíme. Teď jsme dali i branku. Tohle skoro už vypadá podstatně lépe. Hned první přesilovku se nám tady podařilo. Kubina. Čajánek. Roztočil kotouč na Tomáše Kabrleho. Ten pálí z velké dálky, ale zároveň přes McCabe'a. Kubina zastavil Neše, který si ve druhé třetině moc nezahrál. Hemský. Gól! Petr Čajánek! Tak také Brodor má slabší chvilku v tomhle zápase a v čase 42-41 dává Petr Čajánek gól na 3-2. Petr Čajánek jako
vítězné radostné gesto jenom rozhodil rukama, tak tohle tam najednou spadne. Tak tohle jsem nečekal. Nahození na branku. Hemský ale zase Hemský nevypálil. Ano, už zase velmi slušnou. A ani ta střela nebyla snad tečovaná někam pod Brodorovou rukavicí, mezi rukavicí a tělem. Propadl ten nahozený Čajánkův puk. Čajánek, který dnes původně neměl vůbec hrát, nahradil ve druhé třetině Aleše Kotalíka. Ve čtvrté formaci teď dává svůj první gol na tomto turnaji a zaznamenává vůbec první bod. Žádný posun v tabulce, ale samozřejmě, že by se šlo lépe s tím bodem do čtvrtfinále. Nemluvě o tom, že je příležitost vyzkoušet si tuto útočnou variantu. Je to tady, Hnilička startuje ven z branky, jenomže se Strakovi nepodařilo zasáhnout letící puk, i když ukazuje, že se dotkl Kotouče. Takže Hnilička se vrátí zpátky a po zakázaném uvolnění nám zbývá ještě 12 vteřin do konce zápasu. Už je hodně málo času, protože kvůli v našem pásmu. Rušinský na vazvání, ale Doun vrací puk za Hniličkovou klec. Bertuzzi a Špaček. Kanada tenhle zápas vyhraje a český tým tak postupuje do čtvrtfinále. Ze čtvrtého místa bude hrát s vítězem B skupiny. Ten výběr je stále ještě pestrý. Může to být kterýkoliv ze tří týmů, Rusko, Švédsko nebo Slovensko. Tak si sami vyberte toho svého soupeře. Já bych osobně velmi nerad hrál s Rusy. Já bych zase nerad hrál se Švédy. Takže nám zbývají Slováci, ale to mají v rukou borci, kteří budou hrát večer. Hlavně už je to úplně mimo naší vůli, takže věřme, že prověrka před zápasem, který rozhodne o osudu mužstva na tomto turnaji, bude vypadat tak jako konec této zkoušky, nikoliv jako začátek, který se nám nepovedl. Je tu velký otazník, kdo bude zítra chytat. Hnilička se zvedl k ohromnému výkonu. Od druhé třetiny zastavil kanadské střely, zastavil nápor, byť Kanaďané vypálili pouze 8 ran za těch 40 minut, tedy stejnou porci jako v první třetině proti Bokounovi. Jenomže Bokoun 3 z těch 8 střel pustil a 2 góly, nebo určitě jeden můžeme považovat za velmi laciné. Za chvilku se přihlásíme opět z Palasport Olympico s živými rozhovory. Bude to chvilku trvat, než přijde náš čas vymezený přehrávce České televize. Předáváme tedy slovo do Olympico.